Rake. Během léta roku 2003 se staly v severovýchodních Spojených státech prapodivné věci. Spojovala je jedna zvláštní věc. Neznámý humanoidní tvor. Dochovalo se několik malých důkazů od očitých svědků, ale všechny důkazy zveřejněné online byly záhadně zničeny. Většina důkazů pochází z vesnice ve státu New York v Idahu, ale Rake se objevoval po celém světě. Lidé vypovídali o setkání s tímto tvorem neznámého původu. Jejich emoce se pohybovaly od traumatické úrovně strachu a znepokojení až k téměř dětské touze a zvědavosti zjistit, co je humanoidní tvor zač. V publikovaných verzích ale není vyzobrazen ten děsivý pocit a trauma z toho, že se Rake zase vrátí. Lidé jsou touto vzpomínkou poznamenáni na celý život. Všechny rozhovory a informace byly pořízeny během jednoho roku pilných průzkumů. Deník sebevraha 1964. Předtím, než ukončím svůj život, musím zmínit tu vinu a bolest za to, že jsem se do toho zapletl. Není to vina nikoho jiného než mě. Cítil jsem jeho přítomnost. Jakmile jsem se probudil, spatřil jsem ho. Když jsem se probudil znova, slyšel jsem jeho hlas a podíval se mi do očí. Vždycky, když se probudím, vidím tu hrůzu. Mám strach. Nesmím se už nikdy probudit. S Bohem. Na stejné dřevěné krabici, kde byly prázdné obálky adresované Williamovi a Rose, byl ještě jeden dopis bez obálky. Má nejdražší Liny, modlím se za tebe. Vyslovil tvé jméno. Zápisky z deníku 1880, přeloženo ze španělštiny. Mám zkušenosti s neznámou bytostí, nikdy jsem nezažil větší hrůzu. Když zavřu oči, pořád vidím ty jeho, jsou hluboké, černé. Díval se na mě a potom se mě dotknul. Jeho dotek byl vlhký a studený. Nemůžu usnout. Jeho hlas. Nesrozumitelný text. Marinerův deník 1691. Přišel ke mně ve spánku. Cítil jsem, jak šmátrá po mé posteli. Vzal všechno. Musíme se vrátit do Anglie. Rake po nás chtěl, abychom se sem už nikdy nevraceli. Výpověď od svědka roku 2006. Před třemi lety, konkrétně 4. července, jsme se s rodinou vrátili z Niagarských vodopádů. Všichni jsme byli vyčerpaní z dlouhé jízdy a taky jsme si všichni šli lehnout. Okolo 4. hodiny raní jsem se zbudila. Musela jsem na záchod. Vedle mě byl můj muž, kterého jsem nedopatřením zbudila. Omluvila jsem se, že se musím dostat z postele. Když se otočil čelem ke mně, zalapal po dechu a škubnul sebou tak rychle, že mě málem schodil z postele. Pak jakoby skamenil a jenom hleděl před sebe. Když si mé oči zvykly na tmu, podívala jsem se jeho směrem, abych se podívala na to, co ho tolik vystrašilo. U nohou naší postele, odvrácené k nám, sedělo neznámé stvoření. Vypadalo jako nahý muž, ale bylo to větší. Poloha jeho těla byla až nepřirozená, jakoby něco toho tvora přejelo. Z nějakého důvodu mě i hned vystrašilo to, co se mu stalo. Měla jsem takový pocit, že bych mu měla pomoci. Můj manžel se na to podíval zpoza mého ramena. Tvor se s námahou vyškrábal na naší postel. Byl blízko, asi půl metru od manželova obličeje. Tvor byl úplně sticha po dobu asi 30 sekund. Jenom zíral na mého manžela. Tvor se najednou otočil a začal utíkat ven z našeho pokoje. Utíkal v pokojům naší dětí. Vykřikla jsem a popadla jsem baterku. Chtěla jsem ho zastavit dřív, než jim něco udělá. Dostala jsem se na chodbu a spatřila jsem ho asi 20 metrů ode mě. Otočil se na mě. Byl celý od krve. Zapnula jsem světlo a spatřila jsem kousek od něho na zemi ležet svoji dceru Kláru. Tvor utíkal dolů po schodech, zatímco já jsem s manželem pomáhali naší dceři. Byla velmi těžce zraněná. To byl Rake, vydechla. Můj manžel spěchal s dcerou do nemocnice. Nepřežili. Tato zpráva se rozšířila velice rychle. Policie byla ochotná i hned řešit tento zvláštní případ. Nicméně tento příběh se nikdy nedostal do televizních zpráv a ani novin. Po dobu několika měsíců jsem se synem Justinem pobývala v hotelu nedaleko mých rodičů. Poté, co jsem se znova vrátila do našeho domu, rozhodla jsem se hledat pravdu sama. Nakonec jsem v jiném městě našla muže se stejným příběhem. Když jsme se dostali do kontaktu, začal mi vyprávět o svých zkušenostech.
Věděl o dvou dalších lidí z New Yorku, kteří údajně tvora viděli a také mu říkali Rake. Rozhodli jsme se ptát lidí na internetu, jestli tvora také nezahlédli. Nikdo se neozval. Jeden časopis se zmínil o fotce zvláštního tvora. V deníku se nic moc nepsalo, ale tvora také nazvali Rake. Ale to bylo vše. Nicméně za nějaký čas se objevili lidé, co se s tvorem údajně setkali. Říkali, že s nima Rake mluvil. Zajímalo mě, jestli Rake mluvil i s mou dcerou. Předtím, než jí zabil. Nastavila jsem si nahrávání zvuku po dobu 2 týdnů. Každý den jsem si kontrolovala záznam. Na konci 2. týdne se zvuk rozostřil o 8násobek normální rychlosti. A to na hodinu každý den. Na nahrávce z 3. týdne jsem zaslechla něco z brusu nového. Slyšela jsem pronikavý hlas. Byl to Rake. Ale nestihla jsem nahrávku uložit. Nikdo si ji nemohl poslechnout. Jediné, co vím, je to, že to tu bylo. Od té doby si nic nepamatuju, ale hlas na nahrávce mě neustále doprovází. Tak takové byly asi myšlenky mojí dcery. Takhle se trápila. Říkala jsem si a v duši jsem ji litovala. Nechtěla jsem ho spatřit, nemohla jsem spát. Pořád jsem měla pocit, že je tu se mnou v pokoji. Bála jsem se toho, že se zbudím a uvidím ho, jak na mě zírá.